Shit. That was fun. Co tam je, Baru? Pohled. Počkej, a byl to pohled nebo dopis? Pohled asi ne. To tam je na obrázku, podívej se. A z druhé strany, otoč si to. Koza. Jaká koza? Takhle se podívej ty. A kůň. Kůň, no. Řekneš něco? Tady jsem. A co sýr? Sýr.